Bylo nám 15 a nebyl internet, MP3 ani maily. Ale jasně, že jsme tenkrát věděli všechno nejlíp. Mluvili jsme víc a víc nahlas, než bylo normální. Do školy jsme nosili knihy, domů dvojky schování. Milovali jsme Baudelaire, aniž bychom mu rozuměli. A byli jsme jak Bukovský, nebo to jsme aspoň chtěli. A nebrali jsme vážně ani ty, které bylo 20. A kdo se dožil 30, byl jednoduše zrádce. Pamatuješ, jak jsi řekl, teďka je teď, jdem ještě dál. A jak jsme skákali do tmy a snídali ve spatu v pět. Je to jak dýchat pod hladinou, ten pocit. Je to jak dýchat pod hladinou, ten pocit. Bylo nám 20 a byli jsme drzí děcka. Svět zničili bychom hned být schopný jako dneska. Za respekt a úctu nám tenkrát nikdo nestál. Stáli jsme proti všem a všechny chtěli strestat. Kdo byl mladší, ten byl pro nás samozřejmě blbej. A dětkům jsme se smáli a všechno bylo v mlze. Co blázníš ty vole, to radši budu viset, než abych vylez na stage, až mi bude 30. A jak jsme sjížděli řeku noci a sjížděli saniky a nechtěli spát a hádali z ruky, jak málo nám stačilo. Je to jak dýchat pod hladinou, ten pocit. Je to jak dýchat pod hladinou, ten pocit. A teď máme další prsty zimy a taky horší opice. Nějakej ten vliv a dobře zaplacený pozice. Dostáváme prostor, dobrý recenze a nominace. A 30 už nám bylo, k tomu se snad nechcem vracet. Naučili jsme se vzdychat, jak toho máme moc. A milujeme kapely jenom na jednu noc. Jak málo nám stačilo a nechali jsme se chytit. Je to jak dýchat pod hladinou, chycenej v síti. Jak málo